Ty pičo. Do prdele, vole. Kuba, vyser se na to! Tuj, tuj! Do tyłu. Navijákem, ať on Do tyłu niech cofnie i jeszcze raz próbuje. Hej, dozadu! Ten nie przejechał prędy bokiem, tak? Nie może tam bokiem przejechać. Tak to jo, vole. Bude kloub nebo nebude? Co? Už celý kloub nebo ne? Tak udělám sázky. Dva klouby, vole. Co tomu Kubovi zase mrdlo v kuli, ty vole? Já nevím, vole, věl to tak, vole, asi víc ho dělá, vole. A viděl jsem ten gejzír, kurva, vole. To všechno, ten kopec. Jo, hovado, vole. Bylo to lepší rovně, ale. Co? Bylo to lepší rovně. Já netuším, ale to se mi líbí, vole. To je dost pěkný, vole. Jaké to bylo? Fontana pre Zuzanu, vole.